protože tenhle pořad mám velice rád, sleduji ho už od začátku, co se vysílá a doufám, že to bude to, co předvedu v pořadu, zajímavé i pro diváky. No to nemám a trošičku se toho i bojím. Třeba jestli ho ten pořad i po těch letech stále naplňuje a jestli se těší na každý vysílání. Mám to takové smíšené, mám trošičku obavy, ale samozřejmě se těším.